Dobrý den, jmenuji se Radovan Fajt a připravil jsem desetidílný návod na práci s robotickou stavebnicí VEX. V první lekci popíšeme instalaci softwaru ModKit VEX a zprovoznění stavebnice. Pokud se rozhodnete instalovat software na pracovní stanici, spustíte instalaci pod účtem správce. Na internetové stránce VEX Robotics klikneme v pravém horním rohu na ikonu BISTY a v rozbalovacím menu vybereme nabídku Login. Před prvním přihlášením je potřeba zřídit účet. Po registraci účtu se přihlásíme. Vlevo pod nápisem My Account klikneme na nabídku My Download Label Product. Po otevření stránky uvidíme uprostřed nabídku ModKit for VEX. Pod nadpisem Downloads vybereme a klikneme na soubor s příslušným typem operačního systému, nejčastěji Windows. Po stažení přetáhneme komprimovaný soubor například na pracovní plochu počítače. Po kliknutí se otevře okno, v něm uvidíme aplikaci ModKit VEX, kterou spustíme. Vybereme cílovou složku pro rozbalení souboru. Po instalaci překopírujeme komprimovaný soubor do složky ModKit VEX a z pracovní plochy ho smažeme. Po rozbalení se na pracovní ploše vytvoří složka s rozbalenými soubory. Po kliknutí na složku uvidíme v otevřeném okně spustitelný soubor ModKit VEX. Po kliknutí na tento soubor se spustí instalace. Během ní je potřeba odsouhlasit všechny požadavky aplikace. Nejprve se nainstaluje ModKit VEX, což je programovací prostředí. Později se instaluje ModKit Link, což je aplikace umožňující komunikaci mezi počítačem a řídící jednotkou robota nazvanou Mozek. Tato aplikace se spouští před otevřením aplikace ModKit. Její spuštění můžeme zkontrolovat kliknutím na nabídku Zobrazit skryté ikony v pravé části hlavního panelu. Robot VEX se může ovládat pomocí vysílačky propojené s řídící jednotkou kabelem v režimu Driver Control. Výběr provedeme pomocí tlačítek se šipkou a potvrzení výběru klávesou se zatržítkem. Zrušení výběru tlačítkem s křížkem. Správné propojení signalizuje ikona klíče na displeji řídící jednotky. Po potvrzení výběru tlačítkem je nutné spustit režim Driver Control příkazem Run opětovným stiskem příslušného tlačítka. Robot se může řídit vysílačkou s bezdrátovým připojením. Do řídící jednotky je potřeba zasunout kartu radiového připojení. Před montáží vypneme jak řídící jednotku, tak vysílač. Pro snadnější instalaci stiskneme tlačítko, které je na spodní straně řídící jednotky pod otvorem pro kartu. Stejnou kartu zasuneme do vysílače. Poté zapneme vysílač i řídící jednotkou, které jsou spojené stále kabelem. Poté kabel z řídící jednotky odpojíme. V místě klíče se zobrazí ukazatel síly signálu. Pokud chceme robota řídit pomocí programu vytvořeného v počítači, pomocí tlačítka se šipkou vybereme režim autopilot.